Takže porážka 2-3, poprosíme hodnocení kapitána. Tak my jsme samozřejmě věděli, jakým stylem asi budeme hrát na tomhle terénu, věděli jsme, co asi bude předvádět Kopanina. Bohužel takové zápasy těžko hodnotí, celý zápas vedete, taháte za další nitku a prostě v posledních 10 minutách se to zlomí a prohrajete, takže těžko se to hodnotí, bolí to, protože tyhle body beru jako, že jsme ztratili. A bohužel musím uznat, že Kopanina hrála s větší vůlí, šli za vítězstvím, bojovali. Já si myslím, že na tohle prostě každý zápas chybí. My jsme fotbalový mančaft a když se dostaneme na takovýhle terén, tak to prostě nezvládáme. Spoustu odražených balónů nemáme. Víme, že prostě Bohuš Trnadel je hráč, který vyhraje 92% balónů a stejně prostě to nepozbíráme. Nakonec nám dá 2 góly, takže co říct, no, věděli jsme, co máme hrát, co bude hrát Kopanina a stejně prostě to na tom hřišti neplníme. Každopádně trenér Kubr nazval výkon Rytmy ostudným právě kvůli přístupu hráčů na hřišti. Tak ostudným, co řekl trenér, asi má svým způsobem pravdu, ale ostudný. Takhle se o divizní body prostě nebojuje, jestli to ten nazval ostudným, já bych to tak asi nenazval, ale není to nic příjemného. Asi kdybychom to potom viděli ze záznamu, to utkání, tak bychom se možná divili. Dal si gól na 2-1 a v tu chvíli to vypadalo s Rytmou, ale stejně velmi dobře. Tak samozřejmě dáte na 2-1, jste v euforii a pak si necháte dát zbytečně gól. Zase se vrátím k tomu, víme, odkud může ten gól padnout, jak ho můžeme dostat a prostě dostaneme ho na 2-2, pak se, nevím, jestli sesypem nebo nevím, co k tomu dá říct, jo? Prostě to jsou věci, které si řekneme a stejně to neplníme, takže děkujeme.